To je neštěstí. No jo, to je. Ale představ si, že jsou lidé, kteří jsou na tom ještě hůř. Zrovna včera mi Chova vyprávěla takový příběh. Slyšel jsi o požáru dolejšího mlýna? Ne. Tak si představ, že jim tam zhořela střecha, zhořelo jim zrní, zhořela jim mouka, v šrotovací stolici jim zhořela. No to je pořádné neštěstí, to už znám. A to ještě není všechno. Dokonce i mlýnské kolo jim zhořelo. No nepomínej. Je to tak, voda se přes něj valila, syčelo to, ale stejně to všechno zhořelo. Co pak zhořelo? Ale jí mení. No jo, je to si opravdu velká úroda. No jo, na vrcholcích to vypadá jako levý hnízda. A jak to mení vůbec bíráte? No tenhle, jdu se synem, pošlu si já nahoru. A on potom mi to mení hází dolů. A jak poznáš, že už to hází? No to já na něho takhle zavolám. Házej! A co když je vysoko neslyšíte? No tak zavolám pořádně. Házej! Aha, a on teda potom to hodí dolů? Ano, on to pak hodí dolů. A udělá to takovou pránu, asi takhle. Ukaž to ještě jednou. Takže takovou, jo? To je ale krásné štěstí. Víš? To uznávám, že se ještě nemáme tak špatně. Ale přece jen je to neštěstí. Ale já si myslím, že ta naše kletba se... Že ta... Když se nám tu kletbu nakonec podaří zlomit. A mám takové tušení, že to bude princ Jasoj. No, princ Jasoj, už je večer. Podívám se sokra, měl by přijet. No jo, už ho vidím, přijíždí. Právě vstupuje do hradní brány. Už se dá z koně, celé klásky brnění a už jde ke schodišti. No ale kde se pláká, už by to mohlo být. Co pak být, ale jmenuji? Jo. Je, co to tady přišlo? Právě jsem si říkal, že by měl přijít, pozdravit mě, vyřídit pozdrav od svého otce a dát mi nějaký pořádný dárek. A co to tady je? To je určitě to je nějaká pecka, tatínku. Obyčejná pecka? A ne, kdyby tady byl princ Jasoj, ten by ti řekl, podívej se blíž, tam je vyřezaný celý náš zámek. Celý náš zámek? A co je tohle? To je barácní most. A co je tohle? To jsou tvoje komnaty, podívej. Tady máš postel, tady máš schody na zahradu, tady máš záhonky a tady máš záchodky. Aha. Co pak záchodky, ale... Co pak žijeme? No jo, dneska se ho ale urodil, co? To jo, na strmech se mu celá hodný hnízda. Aha, teď mi to upadlo. To je jenom nějaké svinstvo. Však oni až to zametou, tak se to nejde. Tatínku, musím tu něco říct. O sobě a o princi a sonuji. Vždyť víš. No ano. No proti vašemu spojení nic nemítám, ale... Co pak spojení? Připakuje mě, že mu nevadí, jak jsem škaredá. Však princeskou je vlastní hrála. Já mu to určitě nevadí. To pak nevadí, ne? Ani mu nevadí, že mám bousy. Já si myslím, že on si zvykne. A dokonce jsem slyšel, že byl v hospodě a spál tam s nějakým chlapem, který měl ve vousech pletí. No jo, to já si pravidelně biju. A my se tady myjem.
Co pak mě, ale i Melí. No jo, dneska se ho ale uvědělo, co? Ty nastavuješ sobou celá ořejí hnízda. Jak to vlastně sbíráte? No, to vždycky jdu se synem, on vyleze nahoru a já potom, když chci... Ale víš, že ty máš ty bousy daleko delší? No mám, no. Ale o co se to snese? No jo. Ale u nevěsty je to horší. No to jo. Co pak horší, ale jiný. Hlavně, že se máte rádi. Hlavně, že se máte rádi. A svatbu vystrojíme hned zítra. No tak ji vystrojíme hned zítra. A neměla bych si s princem Jasoněm ještě promluvit? Vy jste spolu nehovořili? No, hovořili. No, tak kdyby si s ním měla promluvit, když už jste spolu hovořili? Já se bojím, že si mě trošku spletl s mým bratrem Rudolfem. Tak to by mohlo být problém, no? Ale problém je, že Rudolf tady není. Ale problém ještě je, že Rudolf tady není. No nevadí, nebudem na něho čekat. Svatba bude zítra. Určitě o mě sněl, že mám. Ale Jasoň o mě sněl, že mám krásné zlaté vlasy. No měla jsi, dcerko, krásné vlasy. A útlý boh a plná ňadra. Ňadra dmoucí. Baba, a přesně tohle mu povím. Postihla nás krutá rána, chlapče. Zlý obr koloděj to způsobil. Přišel, chce zlatovlásku ze ženu. Já mu povídám, koloděj, ne, že bych zlatovlásce nepřál u dostatého muže, ale co je moc, to je moc. Víš, a ještě se ho zeptám. Víš, jak je veliký? No jo, asi řekne, že to není zas tak hrozné, že? Má ponožky. Co pak bych mu mohl dát tohle svého drobečka za ženu? Dovedeš si představit, jaké by takové nerovné manželství vypadalo? A tak když on na mě zařval, dáš mi dceru nebo nedáš? Zavolal jsem písaře, protože taková závažná odpověď, to si pamatuj, jako příští král, to tu zůstane pro budoucnost. Víš, a to musíš se stavit opravdu diplomaticky, aby ten obr nemohl jednou říct, že jsem ho přímo odmítl. A taky jsem to tak šikovně přived. Teď si to už ani přesně nepamatuju. Ale je to v té knize. Zlatovlásko, přečti mu odpověď. Vítí koloděj nedáme. No jo, ale on se pak zeptá, nešlo by to nějak zrušit? Slyšíš to? Jo, no někdo se sem řítí. Já jsem Ňosaj. Jsem první generál princa Jasoně. A jako první generál ho tu teda zastupujem, protože Jasoň je chorý. Hodně jsem mu chtěl dát zlatou lásku tomu, kdo si ji ze zakletí vysvobodí. Pak jsem se ale řekl, jestli by nebylo lepší to otočit. Víš, nejdřív by si ji Jasoň vzal a až potom vysvobodil. Co říkáš? To je zajímavá myšlenka. No. Myslím si, že já jsem s tím určitě souhlasil. No, co si o to myslíte, mám jak? No, ale zase na druhou stranu by se vám líp táhlo. Na obra. On zlatou láska se umí mečem pěkně ohánět. Ukaž mu to. No, já si myslím, že to první řešení bylo lepší. No, jak chceš. Děkuji, milý král.
Ještě jedna věc mi však leží na srdci. Jasoň má brata Drsnoše. A ten se také chce ucházet o tvou o ruku tvou... Mou ruku. Jak vypadá? On, víš, on vyzerá přesně jako já, ale my jsme totiž tu jednovaječné dvojčata. To je jednovaječné dvojčata. Já ti vysvětlím, on slovo. Posadili bajíčko. Ne. A je to nakreslí. Prostě tu nejde bajíčko, ano. No někde je ta bunková jadro. A teď na základní mu přicházejí spermie. Tak oni se prostě prejí. Ještě nechoď do podrobností, za to vlastně je přece jenom ještě dítě. Aha. Tak co by jsem ti k tomu povedal? No prostě, jsme rovnaký, lebo on sa mne nejak rozdielí na polnicu a teda táto polnica je rovnaká, chápeš? No jo, no. Ste si opravdu hodne podobní. Co tak podobní? Mne niekto volá. Áno, čo? Aha, áno. Tá, áno, tak tá podobnosť, ako mi práve môj pán, neviem, ja som povedal, je iba zo dneškolá podobnosť. Totiž to, my sme úplne iní v našom vnútri, viete? Pretože ja som je úplne že super človek, akože fakt dobrý človek. Ale Drsoň je fakt zlý človek. Jo, a to je možné. No, keď ja som vám to chcel vysvetliť, ale vy ste mi to nejako vysvetliť. Aha, áno, a okrem toho je to ešte tým, že Jasoň vyrastal pri matinom srdci, tečo. On pri žalúdku, tečo. Čiže on je horký ako žalúdne šťastie. No, a ať sa usadil, jak sa usadil, privítame ho, jak sa náleží. Kdo pak to k nám přijíždí? Tak to bude asi Drsoň, čo? Nechcem sa s ním stretnúť, tak my sa nemáme to čišto radi, on by to čišto spolu. Tam je jasne na komnata, tam sa môžeš schovať. Dobre, fajn, tak idem. Buď zdrav, králi. Ja jsem Drsoň. Môj otec ti posílá nejaký dar. No, kam sem ho jen? Necháme to na později. Přišel jsem tě požádat o ruku tvé dcery. Kde jí máš? Stojí před tebou. To se vidí nějak. Já jsem král, tohle je zlatovláska. Aha, bylo mi to divné. Kdy bude svatba? A to činíme tě moje fúzi? Kolik dostane věna? Pár království a dvě povlečení. Tak to by mi povlečení nevadili. Druží děti, podejte si ruce. Počkej, tatínku. Slíbili jsme přeci princi Jasoňovi, že mě dostane, když mě vyslobodí. Cože? Můj bratr je zde? No jo, to on není, ale je tady jeho generál. Ano, to jsem. A byl tady první. A chce mě vysvobodit. Přesně tak. Ale s Drsoněm by to bylo ne a bez vysvobozování. Jenže tatínku, já bych chtěla mít zlaté vlasy. A štíhlý pás. A nějak moc. Dobrá, mé královské slovo. Za to vás udám tomu, kdo jí vyslobodí. Nože dobrá. Myslel jsi, že mi vypálí rybník, co? Neví, co by na to odpověděl. No, nechám mu chvíli na rozmyšlenou. Však on se ozve. Hovoril si něco? Je to dost, že ses ozval. Aha. S tím obrem kolodějem mě dostal do pěkné šlamastiky.
Zaláme mu? Radši jo. No dobře, on to chodí. Mohli jsme mít půl království bez práce. Teď abychom se párali s nějakým obrem. Já jsem ti hovoril, že nemusíš, jak nechceš. Ale mi ho slovoval aj sám. Jo, jen aby přitom nepřišel o krk. Já ho znám. Rád to pre ňu urobím, určitě. Hele, rozdělíme si práci. Máte si rozdělit práci. On ji vysvobodí. On ji vysvobodí. Či vlastně ty ji vysvobodíš. Já si ji vezmu. To jsem teda zvědavý, co nám řekne. No čo, čo ty na to? Spýta se, že čo, že? Říkal jsem, že si tu práci rozdělíme. On ji vysvobodí, sakra, jasné? No ano, no ty ho vysvobodí, hej. Dobre, tak ho zabitý. Dobre, hej, no tak nic z toho, dobre. No. Když se podívat, jestli už je zdrav. Ano. Cože? Vlastně ano. Můj bratříček není sice tak hloupý, jak jsem si myslel, ale já se mu dostanu na kobylku. Budu všechno zpovzdálí sledovat a v pravou chvíli se do věci vložím. Dobré. Milé děti, určitě jste mě hnedka poznali. Já určitě jsi mě poznala, Alenko, tady vepředu. I ty, Toničko, tady ve třetí řadě. I ty, Pebíšku, tamhle. Milé děti, určitě jste mě poznali. Že jo, ty, Alenko, v první řadě. I ty, Pebíčku, ve třetí řadě. I ty, Pebíčku, úplně v poslední řadě. Jistě si vzpomínáte, jaké cenné služby jsme poskytovali královským hochům. Přinášeli jsme je na dlouhé vzdálenosti. Dokonce jsme dokázali vysušit moře. A taky jsme propavolovali hory. To jsem měl na starost já. Jistě se ptáte, kde jsou moji společníci, dlouhý a široký. Jistě se ptáte, kam se ti čerchmanti schovali. Neschovali se děti. Umřeli. A tak jsem tu zbyl jenom já sám. A co já bych poskytl kralevicům? Sám. Jenom svůj bystrý zrak. A tak jsem se začal učit cizím řečím. Výsledek se dostavil velmi brzy. Zkazil jsem si oči. Ale navíc toho umím 130 jazyků. A koho tu tamhle vidím? Koho to vidí, mé bystré oči? Není to kralevic na bujném oři? Kralevici, máš pěkného koně. Povědět mi, co vy jste a co vy umětí? Co pak uměti, ale i malí? Víte, co se letos urodilo i malí? Urmanak stromů, to vypadá jako nějaká orlí hnízda. Ale orlí hnízda jděte. Mohl bych vám nabídnout své služby. Mám bystrý zrak a umím spoustu cizích jazyků.
a nechtěl-li vy pracovat i pro mého manžela prince v Rastlně? Kdyby to bylo jistě, bych mu řekl rád, pane. Jménem prince v Jasoně, jakož to jeho manželka. Vás tedy přijímáme do jeho služeb. O, jsem velice potěšen. Ale co potěšen, ale i milý. Víte, co se letos urodilo i milý? Ale v korunách, tam ho jsou celé orlí hnízda. Já vím, my na to chodíme se synem každý Vánoce. Ale co každé Vánoce, nyní se budu věnovat vám. Máte krásného koně, králi. Dám tady pochoutku. Díky dobrý pane, bude to velmi dobré pro mého koně, Šemíka. No jo, ty slinto. Ten člověk se mi nelíbí, pane králi. Ale leč otáles, byť tu můj princ Jasoň, ten by vám řekl, jak hrozné je stále otále. Vyražme na obra. Vy chcete jít rovnou za obrem k loděm? Ale určitě jste slyšela o princi Jasoni. Jistě by řekl a vyrazil by. Vyrazil, ale nejdříve se musíme vydat za dědem Vševědem. Všichni své výpravy tam vodí. Nuž, pojďme. Mohli byste nás jíst? Dobře, ale nejdříve se musíme zeptat na cestu. Není tu někde pocestný? Koho to vidíme bystré oči? Není to tamhle pocestný? Ten je tu už od začátku. Od začátku? Vy jste tu od začátku? A kolik vás tu tedy je? Jsme tu traja. Dobře, víte, kdyby se mi někdo ztratil, tak já potřebuju vědět, kolik vás je. Děkuji, že jste mi to řekli. A nyní pojďme hledat toho pocestného. Támhle někoho vidím. Není to pocestný? Je to pocestný. Ale máte vy velmi dobré oči, já tam nikoho nevidím. Tu máme, přátelé. Co? Tu? Pozdrav pánu, vám bráku. Nevíte, kudy za jeden žirem? Ale příteli, to je omyl. To je můj královský otec. Víte, kolik se uvedili jmen? Na stromu to vypadá jako nějaká orlí hnízda. Ale jděte, jmelí. Ano, jmelí, my na to chodíme se synem každé Vánoce. Třeba po nás chce peníze.
nám řeknete, kde jsme a kudy za jedem přivedem? Možná, že jsme v cizích zemích a proto nám ten člověk nerozumí. On... To vypadá jako chodská čapka. Zkusím chodské nářečí. Hrám do toho, aby uhodil. Ještě, že jsem se ty cizí jazyky učil. Vám mu pozdrav, člověče. Povez mi, kury ke kolodějovi. Abyste mi rozuměli, nejdřív jsem si trochu zahromoval, poté jsem se představil a pak jsem se ho zeptal na cestu. Jíčko nám řekni, kory k dědu Vševědovi. Optal jsem se ho na cestu. I když, kdyby tu byl Jasoň, určitě by nám řekl něco v tom smyslu, že... že chceme zničit obra koloděje. Ako zničit obra koloděje? Není hluchý? Jsi hluchý? Nebo němý? Jsi němý? Podle mě je pěkně pršibaný. Jo, vypadá na to. Kudy? Možná chce nějaké další peníze. Tak už, nech to nám bylo fajn, ale to ukáž hůře. Tak už to mám a ukáž, kudy. Ten člověk je nezaplacený, k nezaplatení. Tak já víš, že na měšce. Já víš, že na měšce. Nechci to dát, že tě nám víte, ale více než velkou zase nejmyslím se potkat. Nechcem vyzerat jako... já jsem, ani jsem se měl do toho. Ještě nejsem. Nechci vyzerať jako škrob, ale ak stretneme ještě dvoch pocesných, tak budeme na mizině. Já jsem, ani jsem se měl. No ale, ako by povedal můj zať, ani jsem se měl do toho. Peniaze jsou k nezaplatení. A tento člověk určitě těž. Ano, také si myslím. Ale ještě na jednu věc bych vás chtěl upozornit. S dědem Vševědem si dá mluvit pouze ve verších. Nesmíte mluvit obyčejné proze, jako to právě teď děláme. Já se bojím. Žádné chmury, žádné strachy. Vede vás dlouhý, široký a bystrozraký. Vítáme vás u našeho divadelního představení pátého obrazu. Ve hře bude účinkovat Děd Vševěd, Zlatovláska, Bystrozraký a Král a Princ Jason na Skypeu. Ano. Podívejte se. Já jsem s obrem Hokořil. On tu byl. Tady seděl. Jak sedíš ty? Ty a ty. Tady všude seděl. Já jsem mu to samozřejmě vytkl. Já jsem mu řekl přímo, jak to říkám tady vám. Podívej se, koloději. Já nejsem proti tobě nijak zaujatý. Ty víš dobře, že ne. Já chápu, že to nemáš lehké a on to skutečně nemá lehké. Já nevím, jestli jste takového obrany viděli. On to nemá lehké. On to má velice těžké. A já jsem mu řekl, koloději, já to všechno vím, ale prosím tě, nedupej, jsi snad králík, koloději. Tak jsem se ho přímo zeptal, jsi snad králík? A on odpověděl, že ne. Čili vidíte, on to ví, že není králík, a přesto dupe.
Seděl jsem od Henry na stráni a zaslechl jsem to dupání. Volal jsem na něj, obře, dědovi Širidovi to nedělá dobře. On dupat nepřestal a dupal stále dál, pořád, neřád. Jiná věc by byla, kdyby on nevěděl, že není král. Prosím, nevíš to, dupej si, ale on to ví. Musíme zapnout syntetizátor hlasu Eliška. Bystro zraní, vše věde, princ Jason Cehla. Prince Jason se hlásí. Prince se něco zeptat asi. Před tou moudrostí, děde, všechno bledne. Chtěl jsem se jenom zeptat, jestli je lepší jít na obra ve dne nebo v noci. V noci nebo ve dne? Musíte si to vždycky předem rozmyslet. Před tvou moudrostí se všechno řítí. Princ chce vědět, zda se neocitneme v síti zlého obra. To je, myslím, otázka dobrá. A zde tedy lépe není místo vedle jít až po setmění. Nejhorší ze všeho jsou trpaslíci. Ty potvory vám vlezou všude a strašně rychle se množí. Já je chytám. Zrovna včera jsem chytil dva. Jednoho na vařenou bramboru a druhého na škvarek. Mám na ně takové zařízení, jestli vás to zajímá. Já vám ho ukážu. Sem dám dávnadu a jak on tady takhle šmejdí kolem, tak ho najednou tam u mě praští přes nos a on zavětří a začne hledat, kudy by se k té dobrotě dostal. Vidí lávku a šup na ní. A teď on jde. Vidíte, ta lávka se pořád drží a jak on dojde až sem, tak se to najednou převáží až bod. Už je ve vodě. A tam on plave, on trpaslík je dobrý plavec, ale nevydrží. A já mu ještě ten belík zevnitř špekem, takže on se nemá kde chytit. Pořád mu to klouže, ty ručičky se mu smekají, on už nemůže, začne volat pomoc! A teď ty ostatní se seběhnou, vylezou hned nahoru, taky tam spadnou. A já jich pak ráno vytáhnu takových 6 i 5. A co s nimi potom děláte? No, nezapomeň jinovat. Když je takhle chytáte. Většinou je zahazuju, ale mám švagra a ten si je nechává na chod. Mám na ně takové klícky, udělal jim tam všelijaké žebříčky a kolečka a oni na tom dovádí. Prosto milej, zpívají taky, sami nechtějí. To musíte mít klacík, udělat položím špičku a pak toho trpaslíka tím klacíkem vpícháte. On vám krásně zpívá. Tak dost! Podívejte, já mám zapletou dceru. Tohle chcete taky rýmovat. Co? Rýmovat? A sakra, já zapomněl. Co jsi říkal? Říkal jsem, že mám zapletou dceru. No a dál? Já bych vědět. Pane, poraď. Dceru, to je taky slovo. Co s tím? Já bych věděl. Já taky, ale to nemůžeme použít. Já čekám. Jistě je spousta jiných rýmů, ale to se člověk na něco upne. Už vím! Byla krásná v každém směru. A teď je bledá jako smrt. A jsme zase tam, kde jsme byli. Smrt. No, říkám vám, nepouštějte se samostatně do žádných projevů. Člověk se chce vyhnout určitým slovům, to je na hovno takováhle práce. Jsem bledá jako smrt a vykrtlá jak prd. Obry je silný, ale má jistě slabé místo. Kdybychom v tomhle měli jisto. Princ Jason by na něj byl skloněn, bodl by ho a bylo by po něm. Jestli se nám to podaří, půjdeme spolu k oltáři. Budu mít zase zlatý vlas, maličkou nožku a uchlý vlas. Okrouhlý bok a ňabrat moucí, dědečku by náš vše vyroucí. Já jsem také mýval zlaté vlasy, že vím, co to je. Když u mě člověk přijde, mě je vyrvala matka, ale to víte, kdo přišel, tomu dala. Teď už ale žádné drama je pokoj. Ovšem dobrovolně vám ho nedá. S tím nepočítejte, já ho znám. Já jsem s ním hovořil, on tu byl, tady všude seděl. Nedám. Musíte mu ho vzít
Bez něho bude slabůčký jako malé dítě. Sláva, sláva, sláva! Dět nám radu dává, jen kdybych mohl prokouknout, co tomu obrovi vypouknout. Byl tady jeden, ten mu ho chtěl taky sundat. Já mu povídám, zkus mu ho namidlit, on pak jde líp dolů. Tak on přišel k obrovi s Berkem a rozdělal si mydlinky. A jak se tak v tom chybníku ráchal, tak mu koloděj zašla. Namidlit? Sunda? Dobré prstem. To jsem zvědav, jak to zrýmujete prstem. Vzrušením se mi dme prstem. Jen ho tak lehce podráčku přimáčk a bylo po něm. Chudáček. Byl to dobrý člověk, říkal koloděj, zvláště prsíčka si pochvaloval. On žere lidi? Že se nestydí. Koloděj má lidi rád. Já se ním, mám o tebe strach. Hrome, nerad bych posloužil obrovi k snědku. Jí taky starší osoby, dětku? Pořád chcete výjmovat. Řekl jsem k snědku, co jsem s ním mohl dělat. Chcete, abych vám ukázal zuby? Mohli jste docela dobře použít štětku. Štětku? To mě nenapadlo. Už je to tak. Chce, abych mu ukázal zuby. Podej mi tamhle tu sklenici. Vidíš je? Zatím je nechám plavat. Ale než něco řekneš, radši se na ně dobře podívej. Třikrát se jim musíš tím prstenem dotknout. Dotkneš-li se jim poprvé, přestane být mužem. Dotkneš-li se jim podruhé, nech si to. Dotkneš-li se jí po druhé, promění se v ženu. Dotkneš-li se jí po třetí, vrátí se jí její bývalá krása. Ovšem dobrovolně vám ho nedá. Já jsem s ním hovořil, on tu byl, tady všude seděl. Nedám. Radu jsme dostali, dospěli jsme k cíli. Zdejlejší vědový hod, jak jsme si to nacvičili. Tvá roste, ty to víš, slunce svítí, ty to víš, vítr duje, ty to víš, na všechno nám odpovíš. Ty děde, děde, čuváš, ty všechno víš, ty všechno znáš, jak je krásné, všechno je, jak je krásné, všechno znát. Ten nesluhý, tiše se jde pozorovat světa řád. Tráva roste, ty to víš, slunce svítí, ty to víš, vítr duje, ty to víš, na všechno nám odpovíš. Ty je, děčečko máš, ty všechno víš, ty všechno znáš. Štětku! Vem na vámu štětku! Štětku! Prosím o odklízení stolu. Tak to si jde na mysli, přátelé. Brzy tam už budeme. To ty moje velké nohy, ty tak bolí, já jsem tak unavená. Na to, lásko, kdyby tady byl princesu, řekl by ti mlč, takže mlč. Na chvíl, až půjdeš zpátky, budeš víc vršky krásně úhle. Bystrozraký, jsi si jistý, že jdeme správně? To vím jistě, tady jsem už několikrát šel. No právě, mně se zdá, že už kolem tohohle strohu jdeme po třetí. Ne, já to vím jistě. Já jsem. Jason by určitě navrhl, abychom se zeptali na cestu. Tamhle zrovna někdo jde. Tak když jinak nedáte, hoci je to zbytečný. Kdyby tady byl Jason, tak bych mu řekl. Kdyby tady byl princ Jason, ty je to princ Jason!
Není to pocestný. Není to pocestný, není to pocestný. Není to pocestný. Je to pocestný. Je to pocestný. A podle hlavně soudím, že jsme na Slovensku. Tak tě vítám. Vítám tě. Dobrý den, mačička. Dobrý den, mačička. Tak ako? Žádný člověk neuverí, ako se svědci umývají. Hlavu obchají do nádoby. Pojď si se. No, takže. Kde to sme? Čo si to ty zatvora? Švec, prašivec, kopytom sa žehná, Pána Boha nepozná. Do paroma. Ale už neseš v kuchyni, poď do izby. Marika skočila k mesiarovi, hneď bude späť. Tak, to jak, tak, jak som ja žíknal. Jdeme správně. A prý tady jiná cesta ani nevede. Tak pojďme, přátel. Hergot, já bych je. Ta bába s roštím dělá tvrdá jako houžev. Už to jíst nebudu. Nedělá mě to dobře. A sedí mě hlava. Zajdu se asi k balatonu, no, pěkně si ji vyhrbu. Mám to samý kamzí. Tatínku! Tady! A hele, kde by sem nějaký jídlo? Teda jsem! Cože? Že už jde! Přátelé, sem ke mně! Musíme se držet pohromadě. Na ohra můžeme narazit každou chvíli. Jo, že by tu byl princ Jason. Jako tak znám, už by si brousil meč. Pokud by tady byl někdo s párátkem, snědl bych ho hned. Já se zatím budu připravovat mydlinky. A tohle si udělám pokockém způsobu. S holínkama. Jo, já jsem jim se podíval na to, kdyby tady byl. A řekl by, co to je. Ale to bude nějaký dalec, podívejte. Tady jsou tajničky. A já jsem jim zeptal, co je uvnitř. A to já nevím. Se pojďme podívat. A to je to zapáchá. Cože? A nemohlo by to být. Počkejte. Děti mi něco chtějí říct. Co říkáte? Bota? Prý je tu nějaká bota. Ale děti z toho ještě nemají rozum. To bys nevěřil, kolikrát mi děti zachránili život. Volání dětí by se mělo poslouchat. To je hrozný, jak se mi ta bába s tím hrozným žoutkou rozložila. A co říkají? Prý se tady nějaká bába rozložila z roští. Co to bylo? Kdyby tady byl můj choď jasoň, slavný meteorolog, řekl mi, že to je nějaká bouře. Bude rozlo. Co říkáte, děti? Obr? Tak to se musím rozhlédnout. Cože? Já vám nerozumím. Nemůžete mluvit všechny najednou. Pěkně, jeden po druhém. Tak třeba ty. Jak se jmenuješ? Kálvíček? Jo, ty ještě nemáš zuby. Moje matka nemá zuby. On už nemá zuby. Chceš něco říct? Matka nemá zuby. Ty chceš domů? Tebe to nebaví? Neboj se, za chvíli to skončí. Hej, ty tam dole. To nebože, obr! Hele, nevěsto, tak jsi to rozmyslela? Nic jsem si nerozmyslela. Támhle jsem nastávající a budu se s tebou být, ty stvůro. Vlastně nestvůro.
Ne tak z hurta, princezno. Třeba to s ním půjde vyřešit po dobrém. Seřaďte se, bude oběd. No vidíte, chce nás pohostit. A čím to budeme jíst? Má někdo příbor? Sůl! Nemá někdo z vás u sebe sůl? Má celý sáček. Tak si zájemně osolte. Kdyby tady byl jasovaný, tak bych mu řekl, tak na takový oběd tady pomýšlíš. Ale to se přepočítal. Kryj se srabe a vyrazil by proti němu a s Belíkem zachránil by tě. Ach, tatínku, jak se s ním bije, já se na to nemůžu dívat. Ani nemusíte, princezno. Těm, kdo nesnesou pohled na tento lítý boj, poslouží můj bystrý zrak. Princ Jásoň, jak vidím, se obrovy směle postavil. Obr se naklání a hledá prince Jasoně v porostu. Princ Jasoň se snaží obra vylákat mečem, ho zatím jen tak oťukává. A jak vidím, bude obtížně soupeře od sebe odlišit, protože mají oba bílé kabáty. Teď se princ Jasoň zachytil obrova prstu a už ho mydlí. Ale nejde to. Přátelé, nejde to. Prst je samá pěna, ale prsten ne a nedolů. A tak princ dotírá přímo na obrovo citlivé místo. Na brňavku. A tak je to správné. To byl úder, přátelé. A toto byla naozaj pěkná akcia. Obrumdlévá. Teď se obr koloděj s hanbou. Ano, přátelé. Doslova s hanbou plazí z bojiště. A není to obr, je to princ Jasoň. Já mám tu výkořínek. Ale víte, co mi udělal? Když zjistil jsem, že mi jde pod prstenu, zadal mě do kapesníku a slučil si zabalil ho do kapesníku a slučil si ho do kapsy. Silou nic nezmůžeme. To říkám od samého začátku. Musíme na něj lstít. Ale jak? Já jsem bych říkal určitě, že ho musíme nějak přinutit, aby ten kapesník vyndal. Seno, přátelé, aspoň 3 fůry. Sena rýma udělá své. Ale mohu rozplakat. I takový obr musí mít přece srdce. No ale, teď čím bychom mohli rozplakat, když se zeptal Jason. Ale já bych řekl, když je hr na ženy, tak to s ním zkuste přes ženský. Výborně. Už dlouho jsem neslyšel tak dobrý nápad. Tento člověk se mi začíná líbit. Princeson by řekl, že má pro mě nevěstu. Byla by to krásná obrně. Jak by se jmenovala? Jmenuje se Maruška. To se k ní nehodí pro obrně. Stáňa je hezké jméno. Je to obrně Stáňa, umí výborně vařit, dělal by ti obrovské knedlíky, všichni řekl Jasoň. A taky španělské ptáky. Princ Jasoň by mi řekl, že bych měl umít domov jako klícku, jako klec. A ona mě chce? Princ Jasoň by si mi řekl, že by mě chtěla. Koděj. Měli bysme spolu malé obříky. To by se mi líbilo. Proto mnou Stáně nepřijde. Jasoň by mi řekl, že se mě stýdí, protože žeru lidi. A protože si nemáš nohy? Jen koně, přátelé, už posprkává. Zůstaneš sám, kodi, to by mu řekl Jasoň. A nikdo ti nezatlačí více. Pláče, kodi, pláče! Vidíte? To je ten můj zeď. Ten mi říkal, že už mi takový kapesník. Slávnu, Ježíš, já slávnu. Jsem slabý jako dítě. S Bohem, Stáňo. Hurá! Scéna. Ten scény. To byste nevěřili, co se stalo. Přišli jsme a Zlatovácka se ptala, co jí říkáme. No a já jsem řekl, dceruško,
Teď k mé krásy chybí už jenom jeden jediný krok. No ale já jsem mě opravil, že spíš tři kroky chybí. Tak jsem mu pobídl, aby se dal do akce. A tedy Jasoň vzal prsten a dotkl se za to lásky poprvé, aby přestala být mužem. Dotkl se za to lásky podruhé, aby začala být ženou. A spadly jí na hlavu vlasy. A dotkl se jí potřetí, aby se jí navrátila jí půvabná bývalá krása. A v tu chvíli se jí nafoukly prsa. A zeptal jsem se ho, muže princi, líbí se ti tato tvoje nevěsta? A on řekl, inu líbí, ale nešlo by to ještě víc. A jsem řekl, prosím, proč ne? A pokynul jsem, a proto se ještě nafoukal, a to byste nevěřili, oni praskli. Ale já jsem byl stejně spokojen. A princezna se mu líbila. Tak jsem jim řekl, že mají mé požehnání a poslali do svatební ložnice, kde už jim chůva dala do nohou, jak je u nás na hradě zvykem, teplou jehličku. Oni se chytli a odešli. A poté jsem pozval všechny ostatní do našich vinných sklípků. Tak já to se za nimi, kde se mi neopustil, už mě vyhlížejí. Sakra, kde jsou? Mladí jsou v ložnici, staří bez chlapy. A sakra, tak to jdu s křížkem po funuse. Spíš s křížkem po svatbě, po funici. Myslel jsem, že budu všechno pozdali pozorovat a v pravou chvíli se do věci vložit. Teď mi nezbývá, než jen abych všechno zpozdali pozoroval. Víte, že to taky není špatný? A tak nám to pohádka pěkně končí. Pane krále a děda Vševěda hřeje ohnivé víno. Princes princeznou jejich havá žehliče. I princ Drsoň se přihřívá. A ty Jiříčku, Karlíčku, jsi jistě rád, že už můžeš jít domů. A já, děti, půjdu zase dál tím širým světem. Snad se zase najde někdo, kdo bude potřebovat mou službu. Koho to vidí, mé bystré oči? Není to králevic na bujném ohni? Buď zdrav, králevici!